Ano, slyšeli jste dobře, Sex, drogy, rock and roll, každý čtvrtek od 20 do 22 hodin. Krásně jsem to zopakoval. Tanči, dokud můžeš, no, tak to se jim řekne, že jo? Tanči, dokud můžeš, to není vůbec legrace. Nicméně, my jsme tady od toho, aby jsme probírali AC/DC a já, když jsem si zjišťoval, kolik chlapi vydělali peněz a kolik prodali desek, tak to je opravdu neuvěřitelný. Jediný, kdo je trumfnul, byl Michael Jackson, jinak snad nikdo. Nejúspěšnější album, co se prodeje týče, se jmenuje Back in Black, který bylo vydaný v červenci roku 1980. V USA se ho prodalo 21 milionů nosičů a celosvětově něco kolem 50 milionů nosičů. To je jako neuvěřitelný, neuvěřitelný. Velký respekt, pánové. Pustíme si zase AC/DC na M-rádiu.